tak o tom viru. Píše se rok 2020. Vlastně si nám začíná vytrácet. Zlo se blíží k nám z východní dálky. Svět stojí na prahu další války. Válka je to ale zcela nová. Mění všechna pravidla doslova. A svět jež lidstvo ovládalo dosud. Postih plné milosrdný osud. Náš nepřítel ale není Rus. Není to člověk, ale virus. Přišel jsem přes Itálii z Číny. Pořádně se neví, co je zač. Je to však dost nebezpečný rváč. Útočí, aniž by vrhal stíny. Píše se rok 2020. Lisu se to začíná vracet. Za to, jak si neváží planety. A potřeboval by teď další světy. Od toho záhadného věru je možná v tělech kuskou mučí netopíru. Číně žerou krysy, myši, psy a teď jsou na začátku apokalypsy. Dneska náš nepřítel není Rus, není to člověk, ale virus. Rozlezl se hned, jak strhl z Číny. Nikdo neví, co je vlastně zač, je to však dost nebezpečný rváč. Točí, aniž by vrhal stíny. Píše se rok 2020 a na začátek se nemá smysl vracet. Dnes Evropa se zmítá v těžké krizi a nečekáme, že tak brzo zmizí. Ty kosti stejnou jak šíření nákazy se u nás začínají množit zákazy. V některých státech ztrácí víru, že dá se bránit rozšíření viru. Dneska náš nepřítel není Rus, dneska náš nepřítel je virus. Rozlezl se hned, jak strhl z Číny. Pořádně se neví, co je zač, je to však dost nebezpečný rváč. Zákeřně roznáší smrti stíny. Po světě už uvěznil lidi miliony, přes hranice můžou dneska už jen kamiony. Prosouci s postiženými regiony, už měsíc tady žereme rýži, makarony, tak pojďme všichni zařvat na balkony. Fuck off virus, dneska náš nepřítel není Rus, je to ta mrcha koronavirus. Rozlezl se hned, jak strhl z Číny. Nikdo neví, co je vlastně zač, je to však dost nebezpečný rváč. Po světě roznáší smrti stíny. Píše se rok 2020 a naše společnost se nedá víc rozvracet. Za jeden pro vás všichni táhneme už roky, ale nechci tady z vás nedělat zvoky. Tak dodám, že když s nadhledem to beru, si aby táhli teď všichni ve stejný směru. Dneska náš nepřítel není Rus, je to ta mrcha koronavirus. Rozlezl se hned, jak strhl z Číny. Nikdo neví, co je vlastně zač, je to však dost nebezpečný rváč. Po světě roznáší smrti stíny. Jak dopadne to dneska, nikdo neví. Některý věci se však lépe jeví. Možná, že už jsme teďka pochopili, že stojí za to spojit síly, aspoň na chvíli. Dneska náš nepřítel není Rus, je to ta mrcha koronavirus. Po světě rozlézl se z Wuhanu. Když nikdo neví, co je zač, je to dost nebezpečný rváč. A teď už jenom čekám, čekám.